Tak schválně. Čajkovského střevíčky se kvůli ruské invaze v Národním divadle hrát nebudou. Dobře, takže teďka si vysvětlíme, jak já přistupuji k informacím. Obecně prostě, když to. Já, když vidím něco takového, tak samozřejmě napadne mě úplně ta samá jako věc, co všechny ostatní. Napadla mě, do píče, co to je kurva zase za výmysl, ty vole, co zase si někdo vymyslel, to je prostě to, co mě napadne. To je to, co mě napadne. Ovšem, já už jsem se naučil v mém životě, že já jsem se v tomhle tom xkrát mílil, protože jsem jenom nerozuměl situaci. Jo, já jsem nerozuměl situaci, xkrát jsem se v tomhle tom z toho důvodu, já si říkám, OK, myslím si, že je to krávovina. Totálně si myslím, že je to krávovina, absolutně si myslím, že je, ale předneste tu svůj argument a já budu poslouchat. Já jenom nepředstírám, že poslouchám, já skutečně poslouchám. Já se teďka snažím dostat do té situaci, že si říkám, OK, totálně neutrální jako stav, nic jsem si nemyslel, nic si nebudu myslet, přesvědčte mě o tom, jako řekněte mi, zkuste mě narušit mojí, jako narušit moji iluzi, dávám vám k tomu prostor, jo, otevírám brány, pojďte, dejte, perte to do mě, perte to do mě, pojďte do mě, jo, tohleto se snažím většinou dělat, když prostě přistupujeme k takovýmhle informacím, prostě, dobře, jsem neutrál, není to o tom, že se chci chytit každého slova, beru to, že ten člověk má nejlepší úmysly, jo, to je, to je hlavní věc pro mě, prostě ten člověk, který to udělal, pravděpodobně má nejlepší úmysly, já ty úmysly neznám, nebudu předpokládat, že je to prostě hysterický kretén, který prostě dělá rozhodnutí absolutně stupidně a tak ne. Ne, prostě má nejlepší úmysly a má pro ně dobrý argument a já se teďka dozvím, jaký je. Takže, teďka v podstatě, co oni říkají, že nechtějí teda vystoupení ty čajkovského střevíčky. Proč je nechtějí dělat? protože sami o sobě zrovna ta hra není to v žádném případě o Čajkovském samotném, prostě to, že on je rusák je nepodstatný, oni říkají, že to není to, není to žádný bojkot kultury a tak s radostí zahrajou další jako věci od Čajkovského, jenom zrovna si myslejí, že tady v tuhletu chvíli ten kontext té hry jak trochu nevhodnej pro dnešní dobu. Jakože že ten kontext té hry. Dobře, já neznám teda ten kontext té hry, takže budeme, budeme se dál přesvědčovat. Zjevně se jedná teda o pohádku od Gogola, ale co jde, je, že se odehrává v době, prostě kdy se právě Ukrajina, v době teda carevny, tady to je hezky napsaný, kdy to je teda carevna panování Kateřiny Veliké druhé, mezi přelomem 18. a 19. století, kdy právě Ukrajina byla zabraná carským Ruskem. Takže kdy prostě přesně v té v době, kdy by si naběhly tam naběhli a zabrali to. A o co, v tý, o co, jde v tom příběhu, kdy právě ukrajinský kovář musí teda, musí teda jít na carský dvůr, aby získal cařeviny, cařeviny, střevíčky z toho důvodu, takže, takže v podstatě to jako říká, že prostě do nějaký míry je tam takový ten subtext, že prostě Ukrajinec, Ukrajinec musí, musí pokorně, pokorně k carskému dvoru, aby získal jako něco. Takže je to takový jako, je ta, ta Ukrajina je tam stavěná jako, jako prostě pod Ruskem. Je to takhle jako daný. A tady to v podstatě oni se dál vyjadřují, ale tohleto za normálních okolností není nějaký problém. Tohleto za normálních okolností, tuhle tu hru budeme hrát v nějakém jiném bodě a tak dále, ale máme momentálně hromadu jiných her, hromadou jiných her, který můžeme hrát, můžeme vystupovat v rámci hromadou jiných jiných věcí, jo, a tak dále. A zrovna tahle, kde prostě Ukrajina je braná jakože pod sráčové Ruska, možná není nejvhodnější věc, co dělat. Stejným způsobem tady používají jako přirovnání, že prostě v roce 1968, když sem naběhli, když sem naběhli naše přátelé síly, jo, tak by nebylo asi nejvhodnější, kdyby jsme udělali prostě průvod na oslavu ruské kultury. Jakože jako, jo, ruská kultura si rozhodně zaslouží, zaslouží nějaké uznání, udělali hromadu věcí, krásný díla, všechno super a tak dále, ale kdybyste to udělali zrovna po tom, co jsem naběhli z síly, Možná by to působilo, že to má ještě nějaký jiný úmysl, a naopak, co oni chtějí ukázat, je ten opačný. Jakože my teďka na jednu sezónu nebudeme hrát prostě hru, ve který z ve který období, kdy bylo právě zabraná, zabraná Ukrajina, carským, carským Ruskem, a kdy prostě, car, kdy, museli, kdy museli lidi jíčkem rad za tím za Ukrajinou. A teda za Ukrajinu, za, za Ruskem. Takže tohle to je v podstatě v podstatě jako ono, není to, není to nějaký velký není to v žádném případě nějaký velký, uh, velký, další jako stanovisko, je to jenom prostě volba pro tuhletu sezonu v rámci toho, že prostě existují jiné hry, které můžou dát, mají prostě další repertoár různých ruských her, není, není to nějaký to, jenom tam nechtějí dávat teďka tuhletu. Byla otázka v chatu, když jsme tohleto začali řešit a to je ohledně ruské zmrzliny, zase. Kontext. Kontext je vždycky důležitý. Kdyby ruská zmrzlina vznikla na oslavu ukrajinského hodomoru. Jo, a dozvěděli jsme se, že ano, prostě ruská zmrzlina vznikla ve 30. letech, nebo prostě to. A bylo to na tom, že si všichni říkali, jo, to ruská zmrzlina měla být jako ukázka toho, my si můžeme žrát krásně zmrzlinu a Ukrajinci trpí hladem a byl to výsměch toho. Dává v tu chvíli smysl změnit název ruské zmrzliny? Jakože pokud, tohle byla pokud by tohle byla symbolika, upozorňuji, že není, jo? Nebo minimálně nevím o tom, jo? Ale řekl jsem, kdyby tohle byla ta symbolika, dává smysl měnit ten název tý zmrzliny na to, že bychom to pojmenovali jinak, že by to nebyla ruská zmrzlina nebo tak? Asi jo. Asi, protože že najednou to má větší jako politický kontext. Má to větší politický kontext, je to něčeho symbolický, v tu chvíli možná dává smysl tady tohle použít. Jakože jo, je tam ten argument. Pokud to je čistě o tom, že to je ruský a je to špatný, protože je ruský tečka tečka, tak je to krávovina. Jo, jako, a to je, to, to je ten velký rozdíl. Vždycky tyhle ty věci musí být v nějakém kontextu, ale jakož tady v tomhle případě se fakt jako nejedná o nějaký široký bojkot ruské kultury, což si myslím, že by byla totální krávovina, což některý lidi se snaží dělat a můžeme se shodnout na tom, že to je prostě krávovina, tak ano. Jinak ruská zmrzlina je víc o marketingu. Samozřejmě, že to bylo, ta změna, změna toho názvu byla, byla, vyloženě marketingová, marketingová záležitost kvůli tomu, aby tomu tomu, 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 se vyloženě říká, to je právě ta krásná, to je to, čemu se říká virtue signaling. Jo, virtue signaling, což je právě to, to uh, zdůrazňování cnosti, kterou skutečně nedržíte. Jo, to znamená, že vy to neděláte kvůli tomu, že byste si tu věc mysleli, že byste tu cnost skutečně měli. Vy to děláte kvůli tomu, že prostě chcete, chcete vypadat, že vy jste, ty, vy jste ty na úrovni, vy jste ty skvělí a tak dále. Jo, což je trapárna, jako, jo, jako to je prostě, ano, to je, to je trapný nebo tak. Když prostě k tomu máte nějaký důvod, za který víte, že ještě schytáte šit od nějakých lidí, protože víte, že lidi budou držkovat, když něco takhle jako zrušíte, myslím si, že to je, to je ten jiný. Uh, ten, to jiný, jiný postavení. A myslím si, že tady v tomto případě to není jako stupidní, není to totálně stupidní. A kontext toho čajkovského díla vyjádřil své karivská filharmonie, další japonská či chorvatská tělesa, španělské teatro Ariel odpovídá plánování vystoupení v ruském polšovém balotu, velké učí domy, chrstí sonety také v Londýně zrušily prodej dětí ruských autorů. Hmm, ty také v Londýně zrušili prodeje děl ruských autorů. Jo, tady zase začíná mít problém, jo. Jakože to je to, to důležité. To je prostě o tom, o čem to je. Prostě zase, když to bude ruský autor, který dlouhodobě propagoval prostě nad vládu Ruska nad Ukrajinou a prostě hlásal tyhle ty věci a to, možná je tam důvod. Jo, pokud je to ruský autor a narodil se v Rusku a to je to, co zase dělal, prostě stupidita. Jo, takže jako ne každý, ne každá tahle ta věc, je ta totální stupida, když se akorát hrajete na to, že prostě zakazujete něco, protože to prostě je nazvaný ruský, ale myslím si, že existují legitimní důvody, který nám v některých případech jako donutí se i naučit něco víc o historii a tak dále. Jo, v některých případech skutečně jde o to, že když já narazím na tenhle ten problém a říkám si, tyhle, to je krávovina a začnu číst článek, tak najednou z ničeho nic se, do, do, na z, se dozvím jako, jo, aha, ty vole, ono to bylo takhle. To jsem neměl tušení. No to je zajímavé. Jo, to je, to je, to je, to je trochu složitější. Souhlasím, že jsem si to představoval jednoduše, a ono je to složitější. Pak si dohledám ty informace, zjistím. Jo, ono to všechno bylo docela komplikované v tu dobu. Chápu, proč bych zrovna nezvolil tady tuhle tu věc. Proč zrovna teďka bych nechtěl tady tuhle tu věc. To a najednou vím víc. Jo? A v některých případech to skutečně přečtu a je tam prostě jenom rent o tom, jako, a co je ruský, to je špatný, tyhle ty věci jsou špatný, protože já nevím, bílí lidi a bla, bla, bla kolonialismus a tak dále. Říkám si, jakože jo, jako ty věci byly špatné, o kterých mluvíte, ale ta věc nemá nic společného s čím, o čem mluvíte. To je prostě na to je jenom jako zbytečně hystericky tady reagujete na něco. Takže prostě existují různé úrovně. A myslím si, že tady v tomto případě je právě to zdraví, pokud chceme skutečně být skeptici, já se považuji za skeptika, jako to, a chceme být jako intelektuálně upřímní, Jo, tak, je, tak jde o to, že vždycky je dobrý přesně k tomu přistoupit tím, hele, teďka se jdu něco naučit, teďka se jdu něco naučit. A v některých případech fakt jako vaše podezření je perfektně přesný a vy zjistíte, že ano, ten člověk je hysterický, ten člověk prostě hystericky řeší něco, co neměl řešit, ale v mnoha případech fakt zjistíte jako, jo, ten člověk o tom přemýšlel víc jak já. Ten člověk o tom ví víc jak já, on o tom přemýšlel víc jak já a to, co mi teďka řekl mě v podstatě jako přesvědčilo, jo? Ten, ten člověk má pravdu a já jsem si jenom myslel, že je historický kokot, nebo historický kokot, ne historický kokot. Jo, takže ano, svět je složitý a skutečně jako, když chcete být poctivý k těm věcem, já kolikrát fakt mám takový, jako já co dělám často o víkendech, že si třeba předpřipravím některé jako i YouTube videa, nebo, nebo ty, nebo různé články, který já mám jako OK, pojď do mě. A dělám to takovým fakt stylem, že si řeknu OK, jdeme do toho, pojďte mě přesvědčit. Nevím o tom nic, teda evidentně předstírám, že, že nemám žádný názor a teďka, teďka mě přesvědč o tom, že máš pravdu. Já ti dávám tu šanci, budu absolutně se snažit bejt jako, budu kritický stále, ale nebudu asshole, jo? Nebudu ten kreten, který se chytá za každý slovo a chce tě chytit na každém detailu, jenom proto, aby ti jako v metodoxích tu že nemáš pravdu. Ne, budu přistupovat k tomu, že ty se snažíš dělat věci jako s nejlepšími úmysly a já tudíž se budu snažit tu věc dělat s nejlepším úmyslem. To znamená dát ti tu šanci tu věc vysvětlit. No a myslím si, že tohle je prostě věc, kterou bychom měli jako zdraví skeptici dělat.